Základní cíle a principy středního obranného bloku. Základním cílem středního obranného bloku není získat balón na útočné polovině nebo na polovině soupeře, ale co nejméně zmenšit tyto prostory, to znamená v tom středním až obraném pásmu, a dovolit soupeři hrát v tomto postavení dokola a ve chvíli přihrávky do tohohle bloku dělat tlak na soupeře s míčem. To znamená, není cílem tady rozbíhat a otvírat tyhle prostory, ale naopak je cílem i si trošku odpočnout kondičně a zavřít tyhle prostory. Ve chvíli, kdy ten hráč nebo ten soupeř se dostane do levé strany nebo do jedné strany, do jednoho z beků, tak potřebujeme vnímat tyto prostory, musí přijít posuny v tom bloku, ale vlastně ten blok zůstává neustále kompaktní. Nejdůležitější principy jsou ty, že v tomto postavení, v tomto blokovém postavení držíte tyhle vzdálenosti plus minus stejné a nezajímá vás úplně hráč, jako nehrajeme tady osobku, nezajímá nás hráč, který nám nabíhá sem a nemůže se nám stát, že tenhle střední záložník s ním běží sem. Ne, je tady důležitá komunikace a převzetí toho hráče. To znamená, zjistím, že toho hráče může převzít hráč nebo náš spoluhráč, v tu chvíli ho pouštím do tohohle prostoru. Další princip je samozřejmě hloubka hřiště, to znamená, to nám dělají stopeři, aby to hřiště bylo co nejužší a nejmenší a zároveň, aby se nám nestalo, že útočník, případně útočníci se nám zapomenou někde nahoře. Ne, je to o vzdálenostech mezi řadami, které by měly být stejné, a o vzdálenostech mezi jednotlivými hráči. Vaším cílem je dělat tyto vzdálenosti co nejmenší, aby hráč, který tady bude otevřený na přihrávku, to měl co nejtěžší, aby ta přihrávka byla co nejtěžší, protože do užšího prostoru se ta přihrávka dává hůř, než když ten prostor je takhle otevřený. Takže principy jsou vzdálenosti mezi řadami, které by měly být plus minus stejné, vzdálenosti mezi hráči, a ve chvíli, kdy ten balón se dostane sem do tohohle prostoru, tak spuštění pressingu nejbližšího hráče a tlak na míč tak, aby ten soupeř měl jedinou možnost, a to ten balón buď vyhodit zpátky, anebo o něj přijít.